kompetenci ten prostě toho českého ministra chtěl hodit na špagát, jako jo. Prostě oni nebyli, já vůbec nevím, to by měl Zdeněk potom vysvětlit, jakou oni měli představu o té federaci. Ideálně bylo, kdyby ta federace dělala legislativní opatření a ten výkon delegovala na ty republiky. A to třeba ten Bavroušek říkal, to není možné. Já mu říkám, prosím tě, proč to není možné? To představ si, že je hraniční potok. Je hraniční potok mezi Českou republikou a Slovenskem. A teďka tam bude růst tráva, kdo tu trávu vysekal, to nevolouky vysekal, ani Slováci, ani Češi. To musí zůstat jako federální kompetence. Všel se hádat, ne? To prostě... To dosahovalo těch naprosto absurdních rozměrů. Což v českých podmínkách to byla legrace. A na Slovensku se tomu okamžitě dávalo nacionální znamínko. A doopravdy to vadilo. No, co my jsme si mysleli o některých poslancech federálních shromáždění, to nebudu tady do protokolu vyprávět. Takže teďka další věc, která tady myslím nezazněla, a je třeba se o tom zmínit. Rozpad Sovětského svazu, zejména osvobození a osamostatnění pobaltských republik, znamenalo obrovskou proměnu ve slovenské politické reprezentaci. I ty lidi, kteří připadali během těch jednání jako úplně normální koncilianti, lidi, kteří chápou význam společného státu, tak jim se začaly lesknout oči. Jako ta dobová atmosféra, že když ne teď, tak kdy, jako jo, může být, to tam se hrálo jako podle teda mého názoru obrovskou roli. A pak už opravdu bylo hrozně těžký jako rodiče mít, a tak s kým měli Češi, na koho se měli Češi soustředit. Tak jednou z těch mocností bylo KDH, a druhou rostoucí mocností bylo HZDS, že jo. A když se podíváme, v čem se to lišilo, tak já bych, jako když to mám říct nějakým příměrem, tak bych řekl, prostě oba dva chtěli mít tu republiku svázanou petličkou, kterou až ta mladší republika si dotvoří instituce, který potřebuje pro fungování celku jako emisní banka, s kterou nebyly na Slovensku žádné zkušenosti. No tak pak se ta petlička rozváže. A jediný rozdíl byl v čase. Černokůzky to chtěl rozvázat asi tak za 8 let. A ten Mečiar, když byl dotlčený do kouta, tak řekl, že to rozváže hned. Jako. Ale jinak to byly prostě v podstatě ekvivalentní koncepty. Čili ta reprezentace České národní rady, na kterou federál po chvíli přehrál to, abychom my jednali se Slovenskou národní radou, kde Slováci, to už tady taky bylo řečeno, považovali Slovenskou národní radu za svého představitele, nepředstavovali povoli federálního shromáždění, ten kredit neměli, tak my jsme se prostě potáceli po těch radech a zámcích, do čehož nám zasahovali jsme se na něčem dohodli, tak přišel nějaký zásah obvykle pana prezidenta, který ty dohody posunul někam, kde jako nebyli, takže to prostě nemělo taky žádný rozumný řešení, ale důležité je, že oficiálně v místnosti nikdy nezaznělo to, že bychom se bavili o rozpadu státu. My jsme vždycky jednali celou tu dobu jenom o přetvoření a vnitřním uspořádání společného státu. Právě protože nikdo ze slova v kuloárech a u vína se hovořilo o lečem, ale u toho jednacího stolu to ten požadavek nikdy nezazněl. V okamžiku, když ale Klaus uslyšel od Mečiara, že prostě bude hvězdička a bude rychle, tak v tu chvíli prostě on neměl šanci, podle mého názoru, jednat o moc jinak, než jednal. A představa, že Klaus nějakým způsobem nachytal slovenskou reprezentaci vlastně, že jakoby to nabíjí, tak ta je podle mého názoru, jak jsem sledoval tu logiku těch vyjednávání tehdy, jako opravdu si myslím, že není adekvátní tehdejší situaci. Kdybychom tam byli my, kdyby občanské hnutí vyhrálo volby a měli jsme jednat s Mečiarem o budoucím uspořádání, tak budeme dělit stát úplně stejně, jako ho dělil Klaus. Prostě tam nebylo na výběr, protože když máte konfederaci, říkám, která nemá centrální schopnost rozhodovat konflikty,
a někdo chce emisní banku, no tak jste, pane, jak může zodpovědný státník na něco takového přistoupit? Prostě nemůže, to nejde. Že jakmile zazněl koncept národní suverenity až do těch hrdela statků, no tak prostě pak si myslím, že ta česká politická reprezentace jaksi na výběr neměla. Když se teďka zpětně, kdybych měl říct, jestli existovala alternativa, která by vedla k něčemu jinému než tomu rozpadu, tak tady musím souhlasit s panem profesorem Rychlíkem. Není náhoda, že dneska se Katalánsko štípe, že Baskicko tam jako prostě přemýšlel o tom, co udělá Skotsko a tak dále. Prostě jakmile se tam to národní společenství, které má svoji vlastní kulturu, měli s tím lidi odlišnou a hlavně má jiný prostředky na získání masové podpory a mobilizační politiky v těch jednotlivých společenstvích jsou jiný, no tak pak prostě to chce mít tu politickou nastavbu jako naprosto logický krok. Čili já jsem přesvědčen o tom, že česká reprezentace udělala spoustu chyb, ale i kdyby ty chyby nedělala, tak se obávám, že ten výsledek by asi jako pomoc jiný nebyl. Děkuji vám za pozornost. Já velice děkuji, ale protože federace byla ve své podstatě asymetrická, tak máme se tady dvou hlavou Českou národní radu, který poprosil o vstupní komentář pana Miroslava Výborného. Tak já bych se měl dobrý den především představit patřím těm 40-letým tehdyštíhlým právníkům České národní radě. Vzhledem okolností to většinou byli také advokáti, jako nositelé jednoho z mála právnických povolání svobodných. No, tak to představení skončilo. Poslední věta, že jsme měli federaci, je přesně tou větou, se kterou vůbec já nesouhlasím. My jsme tady žádnou federaci v roce 1989 neměli. My jsme ji měli sice napsanou v ústavním zákoně 143 z roku 68, posléze vykleštěnou ústavem Husákem, a to tak, že tedy velmi výrazně vykleštěnou, ale reálně tady přece žádný federální stát nebyl. Tady přece nebyla federace dvou republik, tady byl jeden ústřední výbor KSČ, kde se to opravdu všechno rozhodovalo. To lze dokumentovat. Existuje spousta zákonů, není tolik jako dnes, ale existuje dosti zákonů přijímaných souběžně v České národní radě i ve Slovenské národní radě a přijímaných v úplně stejném textu. To se přece v normální fungující federaci demokratické nemůže vůbec stát. Ta formální federace, to formální uspořádání parlamentních vztahů samo o sobě už nemohlo fungovat, jakmile se vypařilo to centrum moci, které to všechno drželo pohromadě. A v tom okamžiku se také vlastně teprve reálně začala ona federace vytvářet, protože teprve v tom okamžiku si vlastně noví poslanci České národní rady, já si myslím, že i Slovenské národní rady vlastně začali uvědomovat, že jsou parlamentáři. Že nejsou jenom nějakým větším krajským národním výborem, že nejsou jenom přenositelem nějakých mocenských úradků z toho nábřeží, ale že jsou parlamentáři. A myslím, že tohle uvědomování, které začalo už po kooptaci poslanců jak do federálního shromáždění, tak do České národní rady, pokračovalo potom v průběhu těch dalších dvou let, po prvních volbách v roce 90, pokračovalo i dál a dál, až teď do zániku federace a pokračovalo asi v různé rychlosti ve federálním shromáždění, v různé rychlosti ve Slovenské národní radě, která asi si více tu republikovou funkci ve federaci uvědomovala než Česká národní rada, ale pokračovalo to samozřejmě i v České národní radě. No a to, že se v průběhu těch, řekněme, dvou a půl roku, nebo dvou, tří roku, tohle uvědomování náhle také potkalo s tím uvědomováním si možnosti nežít dále ve federálním státu, to je prostě tak a to bylo třeba chápat,
Myslím, že bychom měli také hovořit o těch radech a zápcích, kteří z nás tam byli. A myslím, že ti z nás, kteří byli v těch různých mílovech a papírničkách a Kroměříži, já nevím, že všude to bylo, si stále silněji a silněji uvědomovali, i když to nikdy nezaznělo, to souhlasím s Václavem Žákem, i když to nikdy nezaznělo, tak si asi stále silněji uvědomovali, že ono to nepůjde. Že ono to nepůjde, ačkoliv by se chtělo. Dokonce by se snad chtělo i z obou stran. Ale ono to nepůjde. Tak tolik snad na začátek. Já moc děkuju a vzhledem k tomu, že tady zaznělo nikoliv shoda, ale rovnou začátek debaty, tak já bych ještě tady u předsednického stolu jednou poprosil pana Mikloška, který si připravil několik poznámek, jak vidím, když mu vidím přes rameno, k vyjádření, poněvadž ten jeho původní vstup byl přece jenom kratoučkej a teďka zaznělo několik meritorně zajímavých věcí. Prvé, tuto poludně už povedal pan předseda Simon Zenej Čínský, že ten čas byl krátký, dva roky. Toto jisté dnes tvrdí i tak, však vždycky bylo dlhší čas, že jednoducho by jsme to byli nějakým způsobem zvládli. Toto možno platí na české politické scéně. Slovenská politická scéna byla za ty dva roky totálně rozbitá. Istotně, kdyby to trvalo dlhšie, tak se úplně změní vláda, protože Vladimír Mečiar z SDS, SNS a s tými odidencami z KDH mali už potom úplnou většinu a vlastně už mě nechali dovládnout len za kresie také slušnosti, že na dva mesiace ma nebudu odvlávať. A byla tam tendencia i toto urobiť. Čiže my jsme za dva roky sa rozpadli. Teraz, krátka doba to byla na to, čo Václav Havel chcel presadiť, totiž ako by postaviť úplne nové základy toho budúceho štátoprávneho usporiadania. To bolo to prijať tú zmluvu, prijať dve ústavy a prijať tretiu ústavu a ešte aj nejak ratifikovať tú ústavu v federálnych národných radách, to bolo nadľudské, to bolo nadľudské sily. Na to bola tá doba naozaj krátka. Mne povedal Václav Klaus, v jednej relácii, co týden dal, že proste nie je možné, aby sme takto pokračovali na hradoch a zámkoch. Treba, aby sa víťazné politické strany, ich predstaviteľa stretli, dohodli a vniesli túto politickú vôľu do svojich strán a v krátkom čase sa to vyriešilo. A Janovi Čarnogórskému povedal v Nemecku, keď bola udelená cena Karla IV., že proste je pripravený výjsť Slovákom ústrety, že je pripravený akceptovať, že Slováci si budú vydávať vlastnú poštovú známku. Čiže, no, tak keby nám možno bolo sľúbil, že ešte môžeme hrať futbal a hokej, samostatne možno by sa to bolo aj upokojilo, ale známka nám celkom nestačila. Já moc děkuji. Já ještě poslední otázku, než uvolním slovo pro další řečníky. Na Národní rady. Pokud federace neexistovala, co reprezentovalo federální shromáždění a mnoho osob, které se v něm prokazatelně zdržovalo, někteří i přes noc. No tak to jsem zvedl já, tak je to asi na mě, tak to vymalováte. No tak co reprezentovalo federální shromáždění? Až řekněme do toho listopadu nebo do kooptace nereprezentovalo v podstatě vůbec nic. Reprezentovalo vůli ústředního výboru, která byla nějakým z důvodu nějaké tradice posazena do federálního shromáždění, kde se hlasovalo způsobem, který lze je dohledatelný. Prostě tam se stalo naprosto výjimečně, že by byl nějaký hlas ne proti. To snad bylo taky, ale. Taky, ale tak jako myslím, že by to bylo méně hlasů než nás teď tady za celou dobu existence. Takže to nebyl žádný parlament. A protože to nebyl parlament, tak to nebyl samozřejmě reprezentativní zákonodárný sbor. A to se právě ty sbory všechny začaly přece učit být parlamenty až poté, kdy se těmi parlamenty fakticky staly. Ne, že byly v ústavě napsány, že jsou parlamenty. Jsou měli v ústavě spoustu krásných věcí. Tak jsem to myslel. Moc děkuju. Můžeme ještě tuto závěrečnou otázku, co pro vás teda znamenalo federální shromáždění jako instituce? My jsme byli v novembri 89 pozvaní odrazu na úrad vlády, že kde nás přijme Rivňák a potom seděl tam Murín, podpredseda vlády slovenské a Čič, podpredseda vlády. Já
jsem vůbec nevěděl, že kde je budova úradu vlády. Mal jsem tady 42 rokov. Jsem prvýkrát tam vošel a schodil jsem zřejmě okolo té budovy. Nikdy. Já jsem vnímal v svém životě štátnu bezpečnost na februárke, kde jsem chodil velmi často, a vnímal jsem ústřední výbor KSS na Hluboké ulici. Ale nějakou budovu vlády alebo budovu parlamentu, to jsem nevnímal jsem to. Tých poslancov jsme viac menej, já jsme preto nechceli do politiky, lebo my jsme tak pohrdali disentě poslancami. Já jsem mal spolužiačku z základnej školy, pana poslankyňa, tak ona sama tak hovorila, že vlastně ta jediná výhoda toho bola, že tam mali v bufete banány a pohranče stále. Oni neboli ani platení nejak veľmi, 4-krát do roka sa stretli, alebo to boli jarné, jesenné. Ináč to len poznamenám, že keď ja som potom ako predseda parlamentu vstúpil do toho bufetu, to bola tak malá a nesympatická miestnosť, tak skutočne okrem trošku tam snad boli tie banány a pomaranče, to zase nič úžasné na to nebolo. Takže nijak. Ještě poprosím Václava Žáka a pak přejdeme dále. Jenom velmi stručnou repliku. Ta situace, jak člověk vnímá celou tu takzvaně demokratickou nadstrukturu, to znamená parlament a vládu, tak prostě může, že to můj studi poprátky nevnímá. Protože prostě to nemělo žádnou reálnou odšoč. Já bych jako do jistý míry souhlasil s tím, co říká kolega Výborný. A když se vrátím k tomu federálnímu shromáždění v okamžiku, když už mělo moc po těch volbách 1990, tak se to stalo doopravdy velmi důležitou a velmi silnou institucí, která, kdybychom měli uvažovat o jedných z možností na řešení toho konfliktu, tak bylo prostě přejít se Slovákama na model já pán, ty pán, pochopit, že to Slovensko chce být zviditelněno a začít jakoby předcházet ty slovenský požadavky tím, že by ta česká strana vycházela vstříč. To znamenalo, bylo by to mimořádně obtížné a prakticky to nešlo, já o tom říkám. Já o tom mluvím jako o teoretické možnosti. K tomu cesta mohla být opravdu nová ústava. A ústavní komise pod vedením Alexandra Dubčeka byla tedy takovou přehlídkou zmarněného času a zmarněné možnosti, že prostě já si nedovedu představit nic. Když si vypadalo to asi následovně. Přijelo po 10 poslancích České národní rady, ze Slovenské národní rady 14 poslanců federálního shromáždění. Dostali jsme expertní texty. Jako první se přihlásil Václav Benda a strašně seřval a sepsul ty ústavní texty. Řekl, že to je naprosto nepřijatelné, úplně hloupý, udělal si ústavním expertům legraci, zbalil se a odešel. Pak si vzal slovo Alexander Dubček a hodinu omlouval ústavní experty proti kritice od Václava Bendy. Pak už začali první slovenský poslanci opouštět jednání rady, protože jim letělo letadlo. Že? Takhle vypadá setkání ústavní komise, to byl opravdu jako děsivý zážitek. A kdyby ta komise tenkrát nepustil šílenec Malý, nepustil Zdenka Jičínského, aby se na práci tak... Devátý, ne Malý, devátý. Promiň, tak devátý. Tak nepustil Zdenka Jičínského, aby se na práci té komise podíval. To byla jediná šance, kdy existovala jakás taká naděje, že by se v reálném čase začala ta ústava přetvářet způsobem, který by mohl prostě anticipovat podle mého názoru zcela legitimní požadavky, které Slovensko v tom roce 89 před sebou vidělo, ale říkám, ta šance byla minimální. Děkuju. Tímhle bych úvodní slova Národních rad ukončil a pohlédl na federální stranu. Slyšeli jste mnoho stanovisek. Máme tady vedle pana profesora Jičínského i pana docenta Mikuleho, předsedu ústavně právního výboru, který ty věci do kufru dával, nebo... Myslím, že to byly vaše kufry, ne? O kterých tady byla řeč. Můžu vás poprosit o slovo? Těch věcí, ke kterým bylo možno je mnoho, já nebudu mluvit zcela systematicky, k tomu, co říká Václav Žák na adresu federálního shromáždění, že jedině to federální shromáždění skooptovaným ty poslanci bylo z toho provést ústavní změny toho druhu, které bych
omezili některé hyperdemokratické instituce z doby formální socialistické demokracie, tak tady proti tomu mám tu námitku, že přeci jenom kooptovaný parlament nebyl demokratický parlament s demokratickou legitimitou a že my v tomto směru vědomě jsme nechtěli dělat věci, které by tuto jeho roli překračovaly. To se týkalo například problematiky církevních institucí. Přijalo tehdy předsednictvo zákonné opatření, které byly vráceny nemovitosti řádům a kongregacím. A tehdy představitelé katolické církve, asi pamatuju dost emotivní výstup současného kardinála na mou adresu, byly požadavky, aby federální shromáždění přijalo zákon o celkových jaksi restitucích. A my jsme to jaksi odmítli proto, že toto federální shromáždění, jsem o tom přesvědčený, to bylo správné, nemělo demokratickou legitimitu takovýmto krokům, že to patřilo až svobodně zvolenému parlamentu. Takže to jenom uvádím, že jsme si byli vědomi své jaksi omezené role, ale zároveň, když se tady hovoří o tom, co jaksi ten parlament po listopadu a tak dále, no, byli tu, kolega Suk zachycuje různé zajímavosti, z hlediska toho, jak se tvořily různé názory v občanském fóru a v tom, jak se má jaksi k té politické demokracii přistupovat, byly různé spory na těch sněmech občanského fóra. A přeci jenom to základní, tam by to bylo nesporné, že jaksi nemůže se demokratická legitimita nového procesu omezit jenom na charismatickou roli vůdce revoluce Václava Havla, že to musí být spojeno s institucemi, které jsou v normální demokracii nositeli té suverenity lidu. To znamená, že federální shromáždění plus tedy obě národní rady musí dostat roli, kterou parlamentní demokracii musí mít, protože oni jsou tedy tím představitelem nebo stělesněním té vůle lidu jako suveréna. Takže z tohoto hlediska po mém soudu bylo správné, že to federální shromáždění tuto roli se snažilo plnit a já jsem přesvědčen, že samozřejmě to nebohno vytýkat, ale že této roli v zásadě jaksi dostalo. A chápali jsme to samozřejmě také, že to je doba, kdy ve společnosti proběhnou určité procesy, aby se mohla profit politická struktura pro pluralitní demokracii, čili proto také to prosazování systému poměrného zastoupení, který v tomto směru skýtá institucionální záruky, protože se ten pluralitní politický systém může vytvořit v občanské formě, mohlo tím méně ještě veřejnost proti násilí, protože chápali jsme jaksi občanské forum jako záležitost dočasnou, z níž má být mimo ní, ten i z níž má být růst jaksi pluralita politických stran, samozřejmě ještě další vedle toho. A když jsem jaksi mluvil o tom času, o tom dvouletém období, tak jak samozřejmě nemůžu se nedívat zpětně, já netvrdím, že Československo se dalo zachránit, nebo že to nemohu tvrdit, dneska si asi myslím, že ne. A teď podívejte se, samozřejmě, že vzhledem k tomu, jak probíhal ten vývoj předtím, hovořili jsme o tom i o různém, řekl bych, dopadu v té formální federace za normalizace na Slovensku a v českých zemích, ale určité věci chtějí přece jenom jistý svůj čas. I v tom parlamentu potřeba, aby se lidé něco naučili, co to ta parlamentní demokracie znamená. A teď to byl zcela nový fenomén, který jsme předtím neznali, se kterým jsme neuměli pracovat, aspoň to budu brát kriticky vzhledem k vlastní osobě. Prostě nová role médií, která prostě zasahovala třeba na to jednání československé, po mém soudu velmi nepříznivým způsobem. Já si vzpomínám na první jednání na Vikárce, kde se oslavoval Havel. A když jsem se šel do toho sklepa, když jsem tam viděl televizi, tak jsem řekl,
je konec. Protože jakmile při takovémto jednání nemáte prostor, abyste mohli v klidu vyložit vlastní stanoviska, zjistit stanoviska druhé strany, nechat si člověk bych rozmyslet bez vnější publikace, což není porušování demokracie, ale prostě respektování určitých pravidel, podle kterých se může dělat profesionální politika, anebo kde to je jenom jaksi amatérismus s důsledky, které to potom má. A jakmile prostě vy svá stanoviska vyložíte hned do médií a média to jaksi pustí, pak už jste vázán, protože budete-li své stanovisko měnit, pak už můžete být předmětem nejrůznější kritik, když jste zásadový, vy zrozumíte národní zájmy a já nevím, co všecko. Čili tohle to jaksi nepříznivě ovlivňovalo i ty cesty po těch hradech a zámcích, protože to bylo jaksi bohužel před závorkou a ty výsledky těch jednání nemohly v tomto směru pozitivním závěrům vést. Ale zase bych, podívejte se, nemůžeme přehlížet také tu skutečnost, že na české straně vědomí, teď je to samozřejmě abstrakce, česká strana, a myslím tím takový většinový názor, prostě na české straně nebylo vědomí, že federace něco znamená a že pro Slováky to znamená uznání rovnoprávnosti. Prostě takové to vědomí tu nebylo. Já řeknu detail, který už jsem možná někomu říkal, takže to není nic jaksi zcela nového, ale vzpomínám si na jedno z prvních jednání na občanském fóru, kde přijeli také studenti z Bratislavy, kteří